Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Opět se tento případ bude týkat období Vánoc, nebo tedy před Vánoci, a pachatelem dnešního případu bude někdo, o kom se přímo říká, že to byl v uvozovkách Vánoční vrah. A to, co provedl, tak to bylo otřesné. Na začátek bych vás jenom ale ještě chtěla upozornit, že tady tohle video bude poslední tady z těchto předvánočních videí tohoto roku, protože ačkoliv se okrymi případy velmi zajímám, tak přeci jen období Vánoc si ráda užívám sledováním hlavně pohádek a trávením času s rodinou. Ráda bych, obzvlášť tady v tomto období, tak ten čas, který obvykle strávím nad zpracováváním případů, tak ten bych ráda věnovala do těch pozitivnějších a vánočních záležitostí, takže věřím, že tady tohle všichni pochopíte. A další video tady mám v plánu vydat až 6. ledna. Teďka už se vrhneme na dnešní případ. Dnešní případ si myslím otřásl i těmi nejzkušenějšími vyšetřovateli. A to zejména proto, že mezi oběťmi jsou i děti pachatelem dnešního případu, totiž bude Vladimír Lulek. Vladimír Lulek se narodil 21. května roku 1953 v obci Šťáhlavy v okrese Plzeň. A podle toho, co o něm vypověděli jeho známí a lidé, kteří ho znali, tak ho popisovali, že to nebyl úplně bezproblémový člověk. Vladimír měl už problémy i na učilišti, které nedokončil a bylo to právě dle slov jeho otce prý kvůli tomu, že se chytl nějaké špatné party a už tehdy začaly takové ty jeho vážnější problémy. Protože v období od jeho 19 let, tak Vladimír už páchal i takové trestné činnosti jako krádeže, loupeže, dokonce byl obviněn i z ublížení na zdraví. A za tyto činy tak taky skončil na sedm let ve vězení. Co bylo tedy docela překvapivé, si myslím, tak bylo to, že z té věznice v Horním Slavkově, ve které bylo od roku 1976, tak z této věznice na něj vydali posudek, že naopak prý byl velmi vychovaný, klidný, nevyhledával žádné hádky ani spory, byl takový spíš neprůbojný, ale v kolektivu oblíbený. Takže těžko říct, zda tady tohle byla ta jeho skutečná povaha. Je možné, že byl dříve ovlivněn právě tou špatnou partou a ve vězení už potom mohl ukázat, jaký skutečně je. Ale na druhou stranu, podle mě je pravděpodobné to, že to byla přetvářka, ale na mě to takhle prostě působí. Následně předpokládám, že teda po uplynutí té, toho jeho trestu, tak potom se Vladimír i poprvé oženil, s manželkou měl jednoho syna, ale tady tento vztah nevydržel a později dokonce jeho bývalá manželka si jeho tchíní, tak uváděli, že byl hodně agresivní, doká, docházelo tam k tom vztahu i k bytí té jeho ženy takže předpokládám, že i tady z tohoto důvodu byl vztah ukončen, ale veškeré obvinění z domácího násilí tak Vladimír vždycky odmítal. Později si našel novou přítelkyni, byla jí Jaroslava. A s Jaroslavou se Vladimír po druhé oženil v roce 1983. Bylo mu tehdy 30 let a Jaroslava byla o 9 let starší. Jaroslava měla ještě z předchozího vztahu a tři děti. Měla syna Přemysla, kterému bylo v době, kdy se seznámila s Vladimírem pět let. A dvě dcery, Kateřinu, které byly čtyři roky a Vendulu, které bylo sedm let. Říká se, že ten snětek byl spíše na poput Jaroslavy. Ale vypadalo to tak, že oba dva jsou docela spokojení. Aspoň teda na začátku to tak vypadalo. O pár let později po svatbě tak se narodila i jejich společná dcera Vladimíra a začali spolu žít v několika pokojovém bytě v Předměřicích nad Labem, což je kousek od Hradce Králové. No, jenomže na první pohled spokojený vztah se začal pomalu, ale jistě kazit. Ve vztahu bylo, byly přítomny hádky, častý byl taky alkohol a to jak ze strany Vladimíra, tak prý i ze strany Jaroslavy. Teďka do toho ještě čtyři malé děti, takže to muselo být asi velmi náročné. Později Vladimír uváděl, že si prý jeho žena velmi často domů zvala návštěvy, které tam třeba trávili i několik dní, během kterých se hlavně hodně popíjelo. A taky uváděl, že mu tady tohle chování jeho manželky velmi vadilo, On byl tehdy zaměstnaný jako dělník ve firmě s názvem Mlíny a těstárny v Pardubicích, kde už i tam na něj začaly přibývat stížnosti kvůli častým absencím. Taky se říkalo, že byl hodně vznětlivý a vyvolával neschody. Ale právě tady tohle, tak Vladimír tak nějak dával za vinu. I tomu, že žije doma v takovém špatném prostředí, že kvůli těm častým návštěvám nemohl pořádně spát, a všechno se to potom odráželo v té práci. Těžko říct, jak to bylo doopravdy. Tady tohle je verze Vladimíra. Každopádně otec Vladimíra potvrdil, že ta situace v té jeho rodině fakt byla špatná. Uváděl, že prý i děti byly často hladové, říkal, že třeba když přišel k ním na návštěvu s kouskem buchty, tak se na něj prý všichni úplně vrhli. Takže nevím, no. Pohled na tuto situaci už totiž bohužel nemáme ani od dětí, ani od Jaroslavy, protože 22. prosince 1986 pozdě večer tak tady tyto rodinné spory vyvrcholily. Ten večer trávil Vladimír v hospodě ve společnosti jeho kamaráda nebo známého, jakého si vojáka, jméno jsem bohužel nikde nezjistila. A tady s tímto známým se potom přesunuli k Vladimírovi do bytu. Zde si ještě dovolím upozornit na to, že podle všeho teda nejenom Jaroslava si domů vodila kamarádky, což prý teda Vladimírovi vadilo, ale on asi dělal to stejné. Takže když teda přišli k ním domů, tak to bylo zrovna v době, kdy Jaroslava chystala s nejstarší dcerou, tehdy desetiletou vendulkou, vánoční výzdobu. A i hned po příchodu Vladimíra a jeho známého, tak se spustila hádka. Jaroslava poslala nejprve dceru spát a s Vladimírem se potom hádali hlavně kvůli tomu, že mu vyčítala jeho pobyt v hospodě a taky to, že je na veškeré přípravy ohledně Vánoc sama a prostě tady takovéhle ty běžné hádky, které byly u nich doma na denním pořádku. A postupně se k tomu začaly přidávat i hádky kolem všeho. Celkově finanční situace, nějaké nevěry a podobně. A tady tomuto všemu přihlížel ten jeho kamarád voják. Potom prý už ta hádka nějak začala utichat, nebo alespoň to tak vypadalo, jenomže Vladimír během tady tohoto konce hádky tak vzal nůž, který začal brousit Možná v tu chvíli ještě ani nikoho nenapadlo, že tady tato situace nebo tady tato činnost v době hádky tak může být velmi nebezpečná. A v momentě, kdy Jaroslava Vladimírovi něco začala namítat, tak on zareagoval tak, že jí dvakrát uhodil tím brouskem na nůž. Rána to byla veliká, protože Jaroslavě začala téct krev a i hned se začala utéct, i se snažila utéct ven z bytu a volala u toho, že zavolá bezpečnost. Jenomže Vladimír si po té ráně brouskem vůbec neuvědomil, že už to docela přehnal a bohužel to bylo ještě horší. A připomínám ještě, že stále tady tomu všemu byl přítomen i ten jeho známý voják. Vladimír, když viděl, že chce Jaroslava utéct, tak on se na ní vrhl a dozad jí bodl nožem. Teďka už teda zakročil i ten voják a snažil se v dalším útoku Vladimírovi zabránit, jenomže nedokázal to. Údajně byl i on poraněn a možná si i v tu chvíli uvědomil, že on vlastně v té době byl venku na té návštěvě bez povolení, bez opušťáku. Takže on i hned, když byl napaden, tak z toho místa utekl. Každopádně Vladimírův útok musel být skutečně obrovsky agresivní a neodradilo ho ani to, že už se nacházeli venku před bytem, byli na společné chodbě v paneláku, což samozřejmě uslyšeli i sousedi, takže nenechalo je to chladnými. A Vladimír, když stále na Jaroslavu útočil, tak několik sousedů se ho pokoušelo zastavit. Oni do něj kopali, jeden soused ho mlátil nějakou šavlí a jedna sousedka Jaroslavu bránila i tak, že Přitom ona sama byla pobodaná. Vladimír jí zasadil ránu do břicha, která byla hodně vážná a bez pomoci lékařů tak by ta paní sousedka prý nepřežila. Nakonec, až zasadil Jaroslavě celkem 36 bodných rán, tak potom se Vladimír vrátil zpátky do bytu, kde se zamknul. A bohužel to běsnění pokračovalo dál a bylo to ještě horší. Jak víme, tak v tom bytě byly čtyři děti, včetně jeho vlastní 18 měsíční dcerky. Vladimír se ani teď nezastavil, nestačilo mu to, že ublížili jeho manželce. On zautočil i na ty děti, které mu vůbec nic neudělali. Na všechny čtyři zautočil v jejich pokojích, tři z nich byly nalezeny ve svých postelích a nejstarší vendulka tak byla nalezena na zemi. Pravděpodobně se snažila utéct Celkem zasadil Vladimír dětem 49 bodných ran a nakonec se pokusil i sám sobě ublížit a pořezal si zápěstí. Zhruba tady v tuto dobu tak už i na místo přijížděla záchranka a policie a podařilo se jim zachránit jak tu napadenou sousedku, tak nakonec teda i Vladimíra, který měl ta zranění prý taky dost vážná, ale přežil a bohužel už se ale nedokázalo pomoct ani dětem a ani Jaroslavě. Po tomto útoku Vladimír skončil nejprve v nemocnici v Hradci Králové, ale už druhý den byl transportován do nemocnice v Jezenské a postupně se tedy začalo i s výslechem. Jenomže Vladimír odmítal, že by někomu ublížil. On popisoval, že si pamatuje jenom to, že ten večer šel do hospody, potom šel domů, kde se teda hádali s manželkou kvůli penězům a potom už jenom popisoval, že si chtěl jít lehnout. Na samotný útok si nevzpomíná a potom už vnímal jenom to, že ho prý v zimě odnášeli nahého pryč. A pravděpodobně už teda tady v tuhle chvíli Vladimír Lulek začal předstírat uh, duševní chorobu. Dokonce ve vazbě začal držet ladovku, skončil taky na zvláštním psychiatrickém oddělení a došlo to až do stádia, kdy necelý rok po těch jeho činech v září 1987, tak vážil pouhých 42 kg, Což je teda fakt hodně málo, kor u chlapa. Jenomže podle znalců, tak tohle všechno skutečně bylo předstírané nebo účelové. Podle všeho Vladimír žádnou duševní poruchou netrpěl, fyzicky na tom skutečně už byl zlé, to samozřejmě ano, bylo to následkem té hladovky, tělo začalo chátrat, ochabovali mu svaly a podobně a prostě 42 kilo, tak to muselo být téměř jako chodící kostra, takže Tedy v tomto stádiu už mu asi i hlava dobře nefungovala, ale v tom počátku a hlavně během toho, co provedl před Vánoci v roce 1986, tak žádnou duševní poruchou netrpěl. A další takový důkaz o tom, že si byl moc dobře vědom toho, co se stalo, tak byl i dopis, který sám Vladimír po vynesení rozsudku napsal a psali ho rodičům, a uváděl například, že ho tam měli nechat zemřít na tom místě činu, že teďka bude muset čekat na trest a že se bude trápit, že je mu na nic z toho, co udělal a podobně. Takže asi si byl vědom toho, co udělal. A tak 5. ledna 1987 byl i v tom jeho už v špatném stavu postaven před soud. A vlastně nebyl tam už ani postaven, on tam byl přímo dovezen, protože už ani nezvládal stát na nohou. Oni ho tam přivezli na invalidním vozíčku a vůbec s nikým ani nenavazoval oční kontakt, byl prý přímo apatický, vůbec nijak se neprojevoval. Nereagoval, nemluví, ne, nemluvil. Věřím tomu, že v tom stavu, v jakém byl před soudem, tak už byl i duševně mimo. Ale to nemění nic na tom, co hrozného spáchal, a přičemž při smyslech byl. 14. ledna 1988 byl tedy vynesen trest, byl vynesen na základě toho, že ten čin, kterého se dopustil, tak byl v kategorii těch nejzávažnějších činů, ke kterým se dá přirovnat už jenom několik málo dalších takových podobných. A navíc místo toho, aby pachatel převzal aspoň nějakou odpovědnost za ty své činy, tak... Naopak předstírá duševní poruchu, která byla opravdu oficiálně vyloučena a bylo taky určeno, že náprava tady v tomto případě není možná. Takže byl vynesen trest nejvyšší a to trest smrti, který byl vykonán dne 2. února roku 1989 ve věznici na Pankráci a Vladimír Lulek se tak stal posledním popraveným v Česku. Bohužel se mi zdá ale, že podobných případů, v hlavně v dnešní době, docela přibývá. Skutečně, když se podíváte třeba i na internetu, kolik podobných činů se stalo třeba jenom za poslední rok nebo dva, kdy většinou muž nebo otec tak to napadne celou svoji rodinu, včetně dětí. Samozřejmě i žena tak to může jednat, to nechci svádět jenom na muže, ale přeci jen na případu, kdy pachatelem je muž, tak si myslím, že je víc. A... Je to děsivý prostě, kolikrát na první pohled normální rodina a i když každý se někdy hádá, to je normální, jenomže potom asi někdy přijde ta poslední kapka, a k tomu lidi řeší dalších x problémů, všichni je řešíme a může to být prostě jedno k druhýmu a může se stát tragédie. Teďka ještě navíc před Vánocema lidi blázní, aby měli dárky, lidi se kvůli tomu zadlužují a podobně a potom třeba i kvůli tomu vznikají další problémy, kdy člověk potom neví, jak z těch dluhů ven. A prosím vás, přeci jenom už mě poslouchá bo sleduje hodně z vás, tak já si jenom ještě na závěr dovolím říct to, že Všichni si prosím uvědomme, že Vánoce nejsou jenom o penězích. Samozřejmě, všichni chceme hlavně dětem nebo tomu druhému udělat radost právě v podobě nějakého dárku. Ale i kdyby ty peníze nebyly na nějaký dárek, tak pořád je tolik možností, jak udělat radost jinak vyrobit nějaký dáreček, navlít to třeba nějaký náramky z korálku, něco namalovat, napsat nějaký dopis, nebo místo stromečku si třeba pomocí papírových ozdob nazdobit třeba kitku. Nevím, jo, to už fakt jenom jako vymýšlím možnosti, ale já tím chci jenom říct, že i ty děti možná ve finále fakt, když se jim hezky všechno vysvětlí, jak to je, tak daleko víc ocení ty Vánoce a i ty následné dny, jenom třeba fakt s nějakým malým dárečkem, tak ocení to víc než aby potom rodina řešila nějaké dluhy, hádali se a podobně. Já bych všem samozřejmě přála, abychom tady tuhle situaci zažívat nemuseli a abychom vždycky našim dětem a sobě mohli dopřát to, co chceme a to, co potřebujeme. A já všem přeju, abyste ty Vánoce měli pokud možno hlavně klidné a pohodové. Hlavně, abychom a aby jsme byli všichni zdraví, to je nejdůležitější. A to je potřeba nejenom na Vánoce. Takže si užijte krásný konec tohoto roku, krásné svátky, krásný nový rok 2023. A doufám, že se potom společně sejdeme u dalšího videa. Mějte se moc krásně a ahoj.